dráze a to je 100. Tak se podívejme, jak vypadá obsazení drah pro mužský závod na 100 metrů. V té dráze číslo 1 François Bontemps, 62letý mistr světa v hale na 60 metrů a muž, který za mlada zaběhl osobní rekord na 100 10,56. Dnes to bude asi trošku něco jiného, ale každopádně 62letému Francouzi držíme palec. Vedle Pavol Chovan, 55letý borec AK veterán Bratislava, manažer v pojišťovně, zakladatel soutěže Zdravá firma roku na Slovensku. K atletice se vrátil po 25 letech. Antonis Katantonakis, 48letý borec z Kréty, který ale od roku 2015 pracuje v cestovních službách v Praze. Ladislav Noskovič, klub Naša atletika Bratislava, 46letý profesionální hasič v Piešťanech, původně vyučený kuřák. Tady je vedle něho Lukáš Lehocký, nejmladší 38letý borec SSK Vítkovice, příslušník vězeňské služby České republiky, osobní rekord 11,05 za mlada. A tady je Ivan Janko, známe ho, tenhle 48letý absolvent Fakulty tělesné výchovy a športu v Bratislavě, závodí za Našu atletiku Bratislava. Je to vystudovaný trenér. Tomáš Nakládal, Spartak Praha 4, 58 let, specialista IT, no a v 7. dráze Tomáš Nakládal, 58letý borec Spartaku Praha 4, no a v dráze 8. nejstarší 71letý závodník Jiskry Otrokovice Jiří Urban, důchodce, jako živnostník pracoval jako malíř pokojů. Jiří Urban, 71 let, průměr všech 8 sprinterů je 52,5 roku a znovu opakuji, tak jak doběhnou do cíle, to bude ještě přepočítáváno a bude to mít na svědomí muž, který pravidelně přiváží veterány do Ostravy, pan Zedník, kterému děkujeme, a připraven je start závodu mužů. Bontemps, Chovan, Katantonakis, Noskovič, Lehocký, Janko, Nakládal a Urban. Všechno v pořádku na startu. A v 5. dráze vyrazil Lehocký. Lehocký, anebo tam bude přeci jenom Lehocký, anebo Katantonakis. Velikánský souboj v závěru téhleté sprinterské parády týmu, který má průměr 52,5 roku, přátelé, 52,5 roku. No a Katantonakis nakonec vyhrál v novém osobním rekordu 11,53. Na druhém místě Lehocký, také osobní rekord 11,58, vítr v zádech 1,4, čili regulérní závod bezproblémový. Na třetím místě Noskovič 11,66, i on v osobním rekordu a znovu opakuji, regulérní podpora větru v zádech. Čtvrtý Ivan Janko 12,14, pátý Pavol Chovan 12,48, šestý Francouz Bontemps 12,49, 7. Nakládal 12,93, 8. Urban 15,44. Všech 8 borců skončilo v osobním rekordu, přátelé. New personal record for all 8 competitors. Congratulations. Ale pozor,
Teďko se ty výsledky budou přepočítávat s věkem, na to jsou speciální celosvětově platné tabulky. Tady vidíte, jak Antonis Katantonakis zvládl tuhletu trať za 11.53, ale to ještě neznamená, že ho budeme vyhlašovat jako vítěze, protože je přeci jenom v 48 letech pod průměrem věkové skladby této sestavy. No a za pár minutek uvidíme sprinterskou stovku reprezentantek něžného pohlaví, tedy žen.